Zdravím lidi, mé jméno je Votrar a já vás vítám dnešního videa z hry World of Tanks. Dnes to teda bude recenze na stroj M4A1 FL10, což je Tier 6 francouzský střední prémiový tank. Tento stroj jste mohli získat z krabiček letošního a tohoto roku, vánočních. Mně osobně padl teda po nějakých 36 krabičkách, takže ta šance na drop tohohle šestkového tanku není tak velká, jako byla právě před minulé roky, kde ta šance dostat nějaký ten low tier byla podle mě aspoň teda značně větší, než jak tomu bylo letos. Čím tento stroj exceluje? Čím je tento stroj zajímavý? A hlavně stály vám ty peníze za to, nebo tento stroj prodáte a už s ním nebudete hrát? Aspoň teda mi osobně přijde, že tento stroj je zábavný a já to takhle můžu říct, že si s tímto strojem užívám dost srandy. Když teď vám ukážu, co se mi s tím podařilo zahrát, tak já si mám 36 bitev momentálně, 1386 průměrné poškození a 426 asistence. Do včerejška jsem si tam držel přes 1400 to způsobené poškození, bohužel včera jsem měl celkem špatné hry s tímto, takže jsem klesl. No a za těch 36 bitev jsem teda na 56% na vítězné znaky. Víte, že mi to teď ukazuje, že mám momentálně dostatek toho na 3 vítězné znaky, toho kombinovaného poškození, ale podle mě to teda potom ještě stoupne ty podmínky, čím víc bitev na tom budu mít. Co teda tady máte? Máte tady teda 4členou posádku. Nutno dodat, že máte radistu, kterého teda jsem neviděl předtím ani na AMX CDCčku, ani na AMX 30, ani na Buraskovi. Prostě jsem si ho musel vytrénovat úplně znova, takže jsem tady začínal bez vycvičeného perku, jenom se 100% posádkou, nebo se 100% vycvičeným tím radistou. Takže jsem si tady musel ještě dodělávat tady tyhle perky. Každopádně, co na tu 4členou posádku chcete? Velitel, samozřejmě, žárovka, potom na ty ostatní tři bych pravděpodobně já dal buď maskování nebo opravy, ale asi ty opravy. Potom na druhý perk všem třeba bratry ve zbraním, to bych dal já. No a potom na třetí perk na velitele opravy, na střelce jemné míření a na řidiče klidnou jízdu, popřípadě tady na radistu a nabíječe bych si dal buď prostorovou představivost anebo bezpečné ukládání, abyste zvýšili odolnost bedny s municí, protože tento stroj za těch mojich 36 bitev, co s tím mám, se mi podařilo odstřelit hlavu dvakrát. Dvakrát jsem dostal amorek, takže si myslím, že to není úplně nemožné s tímto strojem dostat amorek. No a potom na čtvrtý perk, až budete mít hotové ty tři, o kterých jsem mluvil, tak si tam dejte maskování, protože maskování je samozřejmě taky velmi důležité na středních tankách. Co se týče vybavení, tak je to teda zásobník, takže tady mám ventilaci, mám tady VOM, mám tady optiku, protože vy nemůžete na zásobníkových mít tankách mít hydraulický nabiják, takže samozřejmě ventilace, abyste zlepšili jak gun handling, tak dohled a maskování. VOM-ko, protože nemůžete si dát velký stabilizátor, tak tímhle zvýšíte jak rychlost otáčení věže, tak rychlost otáčení korby, ale hlavně budete mít menší rozptyl za jízdy a přihýbání věže tady s tím VOM-kem. Takže samozřejmě to je dost důležité u zásobníku, protože vy chcete vždycky při hraní zásobníku proměňovat vaše rány, všechny čtyři. No a potom tady ještě optika, to si myslím, že je nejlepší volba tady ten setup, co jsem zvolil, protože abyste vám zlepšil váš dohled, který je taky dost velmi důležitý a díky toho taky budete získávat tu spot asistenci, která vám taky může pomoct v markování tohoto vozidla. Já to teda tady hraju s základní municí s prémiovýma APčkama, protože ono ta průběhnost na základní munici není kdo ví jak skvělá, je to teda 148 mm, samozřejmě jsou tady tanky, které to mají horší, ale furt 148 není nic úžasného a proti osmičkám vám to prostě stačit nebude. A i proti těm sedmičkám budete mít už pomalu problém, proti takovým IS-kům nebo potom na těch osmičkových týrech IS-3, OHO a podobně vám to prostě stačit nebude. Já to teda hraju s těma goldovýma, protože řekl vám to takhle, pokud máte dostatek kreditu, tak to rejte s těma goldovýma, protože ty goldové jsou opravdu o dost lepší. Vy nejenom, že máte velký skok milimetrů v té průběhnosti, když se na to podívejte, ten skok tam je dost velký, ale hlavně navíc máte větší rychlost granátu, takže se trefujete častěji a to chcete právě, jak už říkám, u toho zásobníku. Ten rozdíl těch 235 metrů nebo kolik tam je, jde opravdu znát. A při snajpení na větší vzdálenosti vás to může mnohokrát zachránit. Potom teda tady vozím 4 Ečka, ty mají taky celkem solidní poškození, víte, 175, takže na ten klip je to přes 450, přes 680, jestli počítám správně, nějakých 700, takže to si myslím, že už je solidní, pokud se teda nepletu, pokud jsem to nespočítal špatně, jestli ano, tak se vám za to moc omlouvám teď. A průměrná průběhnost teda potom 38, což je klasická průběhnost na Ečka na 6. úrovni. Víte, že to tady hraju s hasičákem, že to tady nehraju s prémiovým žrádelkem, je to teda hlavně proto, že tento stroj celkem solidně hoří, já už jsem s tímto strojem zahořil nějak pětkrát možná za těch 32 bitev, takže hoří to celkem často, no 32, 36 bitev, jo 36 bitev, takže já tam doporučuji hrát to právě s tím hasičákem. Pokud byste si chtěli hodit směrnici, tak já osobně bych doporučil pravděpodobně klidnou jízdu, pokud budete mít hotovou už klidnou jízdu třeba na tady na
veliteli, teda na řidiči, tak tam můžete dát budiště optiku nebo to čištění té ventilace, ale já osobně bych si tam dal tu klidnou jízdu, abyste měli právě lepší stabilizaci za jízdy. Čím je tento stroj teda zajímavý? Je to teda čtyřranný zásobník, což není na tom šestém týru zas tak nic neobvyklého, když se podíváme třeba do porovnání, tak to má tady STRVčko nebo AMX 12 tuna, ale tady to spíš podobné tomu STRVčku, ale vy máte něco, co STRVčko ani 12 tuna nemají. Když se podíváte tady, tak to je teda tohle, ten čas mezi nabití, ten intra-clip reload. 2,5 sekundy u 12 tuny, 2 sekundy u STRVčka, ale pozor, vy máte 1,75 sekundy. Takže vy ty náboje vystřílíte o dost rychleji než taková 12 tuna nebo STRVčko, což vás může v mnoha situacích zachránit a často proměníte třeba o jednu ránu navíc, než co by se třeba s STRVčkem neproměnili. Takže dalo by se říct, že průměrně na ten klip dáte více poškození než STRVčko, i přesto, že máte o 15 poškození na náboj méně. Jestli mi teď chápete, vy prostě proměníte tu o jednu ránu víc a budete mít prostě o 135 poškození víc než to STRVčko těch 45 za to, že má o tu alfu větší. Snad jsem to vysvětlil dobře a trošku mě chápete. Co tento stroj nemá, tak to je teda DPM-ko. Víte, že 1424 DPM-ko, že jste pomalu na tom skoro tragicky jako 12 tuna. Samozřejmě máte zásobník, takže vy nemáte tu schopnost střílet ty nepřátelé konzistentně a dávat jim takové poškození. Vy prostě chcete vysemenit se do těch nepřátel, dát jim to poškození během toho klipu a prostě potom někde odjet a počkat si, až nabijete. To funguje dost solidně u tohoto stroje, vystřílet váš zásobník, který si vystřílí opravdu hodně rychle a pak se třeba přemístit a přepadnou nepřátelé z jiné strany. Když je řeč o tom přepadávání, tak vy nemůžete moc přepadávat ty nepřátelé, jakože že obkroužíte a tak. Vy máte totiž maximálku 48 km za hodinu, což není žádná sláva, když tak řeknu. Rozhodně to není nic hrozného, třeba STRVčko znova, to týr 6 má průbojnost, když se na to teda tu maximálku 45, když se na to podíváte, takže jste o něco rychlejší, samozřejmě. Samozřejmě, jak říkám, nejste rozhodně žádní rychlíci. Co se maskování týče, tak já tady mám dobrou posádku, mám tady už skoro třikrát vycvičené maskování, mám tady teda ještě ventilaci, to maskování není nic hrozného, víte, že to je teda 22% skoro, a potom teda 16% stojícího, jedoucího vozidla. Nic hrozného to není, ale nic skvělého to taky není, když se podíváte třeba na takového, na to STRVčko, tak to má skoro o 3% víc než vy, přes 3% lepší maskování než vy, a to tam ještě nejsou perky, takže by to bylo ještě mnohem víc, než máte právě vy na té M4 a na FL10. Ale STRVčko je samozřejmě zase menší, když se na to podíváte, tak vy jste prostě obrovští. Srovnáme s takovým BDRkem. Jo, vy jste stejně vysocí jako BDRko. A když se podíváte na tento stroj, tak co vám to připomíná? Koukejte se pozorně na tu korbu a přepneme do výzkumného stromu francouzského. Tady si najdeme M4.1 Revalorize a přepneme zpátky. Tak ta korba je prakticky úplně identická právě s tím Revalorizem. Až na tady tuhle čutoru, co je tady na boku někde. A ještě si furt se koukejte teda na tu věž, já přepnu znova tady, tentokrát na 1375, pozorně se zakoukejte na tady tyhle detaily, co jsou tady na té věži, přepneme zpátky, bum, stejná věž. Takže to vypadá jako kdyby si Wargaming hrál teda s legem a poskládal tento tank, jakože vezme jednu věž z jednoho tanku a potom vezme věž z druhého tanku. Každopádně tento stroj není výmysl Wargamingu, tento stroj doopravdy existoval a používal se teda u egyptské armády a bylo jich teda celkem 50 v 60. letech 20. století. Což si myslím, že je dost zajímavé, že takovýhle stroj opravdu existoval a podle mě tento stroj vypadá opravdu zajímavě. Deprese děla minus 6 stupňů a elevace děla potom teda 12 stupňů. 6 stupňů už je hratelné, ale rozhodně to není nic skvělého, rozhodně na to budete často trpět. A elevace taky. Elevace těch 12 stupňů to je hodně málo a trpí na to obecně většina Francouzů. Čas zaměření 1,83, to je potom krásné a doměřujete celkem rychle, takže to palec nahoru, protože vy chcete rychle doměřovat u toho zásobníku. Co mi tak přišlo, tak ta přesnost 0,35 si myslím, že je spíše tak 0,39, 0,4. Vám ale furt to stačí, ta přesnost stačí na to, abyste trefili nepřítele, ale nestačí to na to, abyste mířili na ty weak spoty. Pokud nehrajete teda úplně na krátkou vzdálenost, což nechcete, díky toho, že nemáte pancíř, ale to až to za chvíli. Díky toho, že nemáte úplně přesné dělo, tak tam chcete mít ty APCR, protože vy chcete aspoň trefovat ty nepřátelé. Vy třeba máte před sebou OI a vy si nemůžete, no OI je špatný příklad, máte třeba Churchilla 7 a chcete si tam měřit na nějakýho weak spot a s těma APčkama to byste prostě netrefili ten weak spot. Takže prostě trefíte třeba to silné místo toho Churchilla. A to máte prostě smůlu, protože vy díky té přesnosti netrefíte ten weak spot. Kdežto, když tam budete mít ty APCR, tak protože to dělo není přesné, tak vám je jedno, jestli ten tank trefíte do toho silného nebo slabého místa, protože potom už ho prostřelíte tak jako tak. Jo, takže tam přesnost vám stačí na to, abyste ten stroj trefili, ale nestačí to na to, abyste trefovali ty weak spoty.
Když už byla řeč o tom pancíři, tak teda máte na korbě, vidíte, 51 mm, potom teda z boku a zadu je to 38 na korbě. Věž je teda věž z té 1375, takže samozřejmě je to papírová věž, je to teda věž z lehkého tanku, takže bacha na Artiny. Máte teda 810 životů, což je celkem pěkné na, na sedmičkový, na šestkový střední tank. Vidíte třeba, že STRVčko těch životů má 780, takže máte teda o něco víc. Ale opět připomínám pozor na Artiny, protože když se podíváte těch 810 životů, třeba taková AMX 13 F3, může dát až 875, až vás může one-shotnout, což si myslím, že je celkem prasárna. A ono se vám to může stát, pokud vás netrefí třeba tady do těch 51 mm, tak vás budou celkem bez problémů ty Artiny prostřelovat. Ještě dohled teda, v základu je to 370 metrů, samozřejmě už to je hratelné na 6. tier, si myslím, že je to solidní, vidíte, že s tou optikou, ventilací a celkem solidní posádkou, ale nemám tam ještě perky na dohled, mám tam teda ještě jenom bratry ve zrani. Tam mám 426 metrů, kdybyste tam dali ještě ty perky na dohled, případně potom žrádelko, nebo možná ještě směrnici na ventilaci, tak by to ještě vystoupalo. Takže já si myslím, že ten dohled tohoto stroje je na 6. týru celkem solidní. Takže to by bylo teda něco v garáže a my si nyní půjdeme pustit první replay. Takže replay se teda odehrává na mapě Siegfriedova linie v matchmakingu proti osmičkám, což rozhodně není dobré pro tento stroj, protože samozřejmě vy chcete párat hlavně ty čtyřky, protože jakmile potkáte čtyřky, tak vy jste často schopni je právě vysypat jedním vaším zásobníkem, což se teda o osmičkách rozhodně říct nedá. Navíc tady ty stroje, co mají ty alfy, třeba SU-130PM, který má alfu 520, ten vás má prostě bez problémů na dvě rány a vy samozřejmě nic takového nechcete. Já jsem se teda rozhodl tady, je to teda bitva se včetně s Zakrem 1, s kterým hraju opravdu hodně často, skoro většinu času, co hraju Vodko. A on tady teda spotl tu T34, já se snažím na něho najít aspoň jednu ránu, bohužel tady jsem převedl opravdu tragický aim a já jsem si to vědom, že jsem to opravdu špatně hodně zaměřil. Každopádně aspoň teda tu jednu ránu, furt lepší něco než nic. Víte, že ten klip jde to vydržet, ten čas toho nabíjení, že to není nic hrozného, že ta MK ještě furt žije, já si na něho snažím najít nějakou tu ránu. Pošlu mu, bohužel jedna tady zaletělo chování děla a dopínám ho teda za 129. Takže teda už mám 265 poškození, k tomu 50 asistence, samozřejmě jako začátek, že to je 1-0, si myslím, že to je dobrý, protože furt mám plné životy, což je vždycky to, co chcete, když jste na low tieru. No a já tam vidím toho Patriota, který takhle jede, mě bylo jasné, že mě teď proxy spotne. Kdyby někdo věděl, co je proxy spot, tak to je teda spot, že jakmile jste od jakéhokoliv nepřátelského stroje blíže nebo 50 metrů, tak se automaticky odhalíte. No já mu teda najíždím tady na prdel, vidím tam to EVčko za mnou, tím se moc netrápím, tím dostanu maximálně jednu ránu. Já chci hlavně trefit toho Patriota. A viděli jste, jak krásně dokáže zafungovat tenhle klip a jak jste schopni rychle nafarmit to poškození, když se podíváte dolů, tak už mám 765 poškození. Bohužel jsem teda dostal jednu od toho EVčka, ale tím se tak hodně netrápím, protože furt to je jenom 215 životů, on z jeho alfou 230 mi ještě furt nemůže nějak hodně ublížit, jako třeba právě to SUčko. Každopádně já jsem spokojený s tím, že jsem si vysypal ten klip do toho Patriota. No a já jedu teda dál, protože ještě bych rád proměnil klip do toho EVčka nebo do toho KV2, bohužel tady mě stihnul trefit, ale já vidím, že jede dál, takže já ho zkusím ještě potrestat za to, že mě trefil, dám mu jednu, dám mu druhou a nakonec mu dám teda ještě tu třetí. Takže zase úplně úžasný klip a všimněte si, jak to poškození stoupá strašně rychle nahoru. Já prostě během 2,5 klipu, když tak řeknu, mám 13-14 poškození. A samozřejmě vy chcete přiranit s tímto strojem, vy nechcete tradeovat ty rány, vy chcete si nastřílet ty rány tak, aby na vás ti nepřátelé nemohli. Tady krásná přesnost, nevím, jak se mi to podařilo trefit a dopínám ho teda nádherně za 29. Takže dvě zničené vozidla, je to teda 3-0, 1494 poškození a 50 asistence, já si teda ještě dva náboje nechám, protože vidím, že KV2 je vystřelena, tak proč si do ní rovnou, proč rovnou nepozdravit a dát jí takovýhle přivítací dáreček. Za 146 za 275 dohromady, takže to je samozřejmě krásné opět. A poškození opět leze nahoru a v matchmakingu, jako jsou osmičky, tak tady je to opravdu hodně dobré tady něco udělat s šestkovým strojem. Každopádně, co jsem chtěl ještě říct tady na tom začátku. Vy chcete najít ty rány právě nepřátelům do boku. Vy nechcete jít vytradovat dvě rány třeba s T34 a dát jí třeba ten jeden klip. To se prostě nevyplácí. Vy chcete ty rány neustále střílet do nepřátel, kde na vás oni nemůžou. Takže kdybych to tak řekl, tak hloupě je tak podobně jako na Buraskovi. Ne tím herním stylem, ale prostě tím, že nechcete dostávat, ale chcete hlavně dávat. Nechcete to dát na tu úplně blízkou vzdálenost, na tu v první linii. No nic, je tady KV2, já ji teda trefím za 31, ji posílám do garáže, ještě je tady teda širý. Tak já mu dám jednu ránu, dám mu druhou a všimněte si to odle intraklipu. Já kdybych měl třeba STRVčko, tak bych tu druhou ránu nedal, protože on by už zajel. Takže tady je to, v čem skvěle můžete vidět, jak tento stroj funguje. A v tomhle replay vidíte teda to, že jste schopni si nastřílet rozhodně s osmičkách. Můžete vidět, jak jste schopni si nastřílet s tímto strojem, to je jedna věc.
A druhá věc je teda to, jak rychlý je ten čas mezi náboji. Všimněte si to, jak tady sekám toho super Pershinga. Krásně ještě s trackem. Takže já jsem si ho teda tracknul, sklízím jsem za něho ještě asistenci. Takže 2733 poškození a 601 asistence, což samozřejmě v normálním matchmakingu by to nebylo nic super úžasného, samozřejmě v matchmakingu proti osmičkám už je to něco, co se vám asi nepodaří zahrát úplně každou hru. K tomu teda ještě 3 zničené vozidla. A musíte hrát opravdu hodně opatrně tento stroj, protože jak říkám, a opět to říkám, protože jestli chcete být s tímto strojem úspěšní, tak nemůžete tradovat ty rány, bacha na to. Každopádně, já si teda vyjíždím tady na to EVčko, vím teda, že tam ještě jede ten Achilles, Achilles se spotnul jednu takhle celkem se štěstím, protože to francouzské dělo a francouzské děla trpí na to, že pokud nedoměříte, tak nody netrefíte. Každopádně já se koukám, kolik mám poškození, mám teda 2987 poškození a 61 asistence. Mně bylo teď jedno, jestli už zemřu nebo jestli přežiju, to mi bylo fakt jedno. Co jsem chtěl teda já, tak to je to, že bych chtěl hrozně mít těch 3000 poškození, což samozřejmě, já jsem to udělal jenom pro efekt, já jsem tam chtěl mít toho, jak to vypadalo, ty 3000 poškození. Bohužel tady po mně bylo to EVčko, snažím se najít ještě nějakou tu ránu, naštěstí jsem ho teda trefil a on mě teda potom dopíná, ten Achilles. Ale já jsem spokojený, dal jsem si přes 3000 poškození, konkrétně teda 3117 plus teda ještě 601 asistence a 3 zničené vozidla matchmakingu proti osmičkám. Takže tady jste mohli vidět, jak se tento stroj chová, jak je schopný tento stroj fungovat proti, i proti vyšším týrům. A teď si ukážeme jeden replay, nebo ukážeme si momentálně ještě výsledkovou tabulku a potom si pustíme ještě teda replay, kde to bude proti nižším týrům. Tak jdem na to. Takže nakonec to teda byl tankista hrdina, což se dalo samozřejmě čekat od šestkového stroje v osmičkovém matchmakingu, když si dáte skoro 4000 kombinovaného poškození. Takže nakonec to teda bylo 757 spot, 3117 poškození a 3 zničené vozidla. Co je dost zajímavé, tak to je tohle číslo, 1513 base expu, což je samozřejmě hodně velké číslo a dlouho už se mi nepodařilo zahrát něco takového, nebo dlouho, asi možná tak měsíc. Každopádně za mnou byl potom teda Carnarvon a v nepřátelském týmu to vedlo EVčko. To je ten tank, který jsem sfarmil celkem solidně. Na podrobnou zprávu, když se podíváme, tak jsem vystřelil teda 30 nábojů, 27 zásahů a 25 průstřelů, takže téhle bitvě si myslím, že to dělo chvalo celkem solidně. Až na tu teda ranu na tu T34, jak jste mohli vidět na začátku, jak to smutně zaletělo, ale bohužel to se stane, asi bylo to už celkem delší vzdálenost. A bitva trvala teda až 5 minut a 13 sekund a já jsem zemřel teda za 4 minuty a 53 sekund. Co se týče výdělku, tak vidíte, že i přesto, že to střílím s těma goldama, tak i přesto jsem prostě byl schopný vydělat, samozřejmě to bylo tím, že jsem hrál v četě a že jsem měl zálohy, ale neměl jsem zase prémiový účet, takže pokud máte třeba ještě prémiový účet, tak si myslím, že i s těma goldama budete celkem solidně vydělávat. Kdyby někoho zajímalo, jak to dělám, že tady se koukám na ty výsledky rovnou z garaže, když už to je hra, kterou jsem hrál na 21., což je asi 5 dnů zpátky. Aha, já myslím, že už je to deal, každopádně to je jedno. O co jde, je to teda replay, je to teda mod, replay mod, můžete si ho stáhnout přes odkaz v popisku tohoto videa, máte na něho samozřejmě odkaz v popisku, ale zase musíte počítat s tím, že jak vyjde teď velká aktualizace, jak přijdou ty italské těžké tanky, tak opět přijdete o ten mod, takže vám doporučuji nainstalovat si ho až potom, co vyjde právě ta aktualizace. Dobře, takže tohle by byl teda první replay, no a my se nyní podíváme na druhý replay. Takže replay se teda odehrává v matchmakingu proti pětkám na mapě Doly, proti třem Artyriam, což samozřejmě s tímto strojem nechcete, jak už jsem teda říkal v garáži. Každopádně ještě předtím, než se dostanu na pozici, tak bych chtěl připomenout, že teda mám nově založený Instagram, kde v budoucnu budou teda ankety o tom, jaké videa chcete, abych vydal, případně potom tam budou nějaké soutěže, takže neváhejte se podívat do popisku tohoto videa. Taktéž mám v popisku odkaz na mou stránku, na kterou jsem udělal nový článek o vítězných znacích, o tom, jak je udělat a podobně, takže tam rozhodně zajdete. Tak, tady jde ELCčko, tak já jsem si bohužel přes depresi se na něho nesklopil, a to vůbec nevadí, protože je mrtvej, Bugina ho vypla. Každopádně 311 poškození, dostal jsem 63 tady ještě za náraz toho ELCčka. Já teď musím počkat, až se despotnu, protože samozřejmě nechci počkat do té Artiny. Jakmile se despotnu, tak můžu začít hrát opět trošku agresivněji, a to teda tak, že si pojedu tady k tomuhle buši, mám tady double bush, takže bych se neměl teoreticky spotnout, bohužel jsem se spotnul, moc nevím teď od čeho, možná na proxy od toho Churchilla, nejsem si jistý teď. Takže každopádně, ale proměnil jsem celý zásobník, takže během chviličky 739 poškození, což je nejdůležitější, protože sami můžete vědět, jak jde to poškození nastřílet s tímto strojem, jak to umíte rychle farmit. Je tady teda Bugina, což samozřejmě je skvělý cíl pro nás, takže já se na něj zaměřím, dám mu jednu. Bohužel tady jsem se pohnul omylem, ani nevím jak. Ty jsem si říkal, že do mě někdo necuknul, protože já jsem si jistý celkem, že tohle jsem nezmláčkal na klávesnici, že se to otočilo nějak samo.
Tady už jsem měl teda problém na tu depresi, na tu KV1, nakonec se mi to teda podařilo ještě sklopit se štěstím. Bitva je 2-1 a já mám během chviličky 1100 kombinovaného poškození, ale jak říkám, je to teprve 2-1, takže na začátek bitvy si myslím, že to je celkem OK. Je tady teda ta bugina, tak já mu dám jednu, dám mu druhou a dám mu třetí, tím jsem ho teda dopnul do garáže, což je samozřejmě super, že si nechám jeden náboj na tu KV1, kterou bych moc rád dopnul, taky jsem ji dopnul. A celkem úspěšný klip, troufnu si říct. Takže dvě zničené vozidla, 14-1 poškození a 121 asistence. Já teď v ten moment přemýšlím, že bych trefil toho čefíka, na které tam takhle krásně vidím, tady na něm mám hodně dobrý úhel, bohužel tady mě začal blokovat ten 25 TP, co to je? Jo, plš. Je to plš, nakonec jsem dal teda dvě rány do toho super čefíka a já moc rád bych si teď trefil ještě toho Churchilla, samozřejmě z depresí dělat tohle vozidla, nemám šanci absolutně. Je tady teda ta IKEA, která má Alfu 300, samozřejmě od něho bych nechtěl dostat. Snažil jsem se ho tracknout, bohužel nevadí, no nevím, jestli to byl track. Každopádně dostal jsem 145, což samozřejmě taky dobré. A já si nabím ten klip a můžete vidět, že to nenabím zase tak dlouho ten klip. Já samozřejmě vím, že jsem teď spotnutý, protože pro mnou ten Churchill, který mě spotuje na proxy. Já vím, že je tam taky, že tam ten Churchill, bohužel ta rána podletěla, tenhle trefila vedle, já jsem se špatně koukal, kde byl, to byla moje chyba. A myslím si, že jsem to mohl trefit mnohem, mnohem lépe. Je tady teda ta IKEA, která vystřelila a naštěstí jsem teda stihl zajet ještě rychle, teda nevystřelila, která tam stojí. Naštěstí jsem stihl zajet rychleji, než vůbec vystřelil. Takže mám dvojku kombo, což už teď není vůbec nic špatného a i když rád bych ještě naformil nějakou tu asistenci, aby jsem nepadl s průměrem. Teď mi bylo celkem jasné, že dostanu od té IK, ale já jsem s tím moc mi to nevadilo, protože těch životů jsem měl celkem dost. Tady jsem se snažil dopnout, bohužel tady mě potrhl jednou ránou gun handling a potom už jsem měl rozměřené, takže jsem na to netrefil. Ale v pohodě, je to teprve 8-6, takže ještě furt jsem schopný v této hře něco vymyslet. IK je mrtvá, naše Artina je krásně dopla. A je tady teda ještě štuk, super čefí a tři artiny, takže to poškození, které bych tady mohl nafarmit, už tady potenciálně moc není. Já jsem teda pozval KV2 do chaty, protože vidím, že má 3 killy, já mám teda 2 killy, takže pokud bych dal kill, což je celkem jasné tady, že bych mohl dát, tak by to byly bratři ve zbraní. Já dám jednu, dám druhou, dám třetí a dám čtvrtou. Tady můžete vidět, jak úžasně funguje ten klip proti low tierům. No, každopádně už jsem přišel o všechny moje APCRka, nebo APCRka, premiové APčka a už máme zajištěné bratry ve zbraní. A je tam teda ještě ta M41, kterou bych moc rád trefil. Takže na ní hledám tu ránu. Nakonec jsem si ji teda našel. Víte, že ty nepremiové APčka lítají celkem pomalu. Je tam teda ten Griloš, kterého jsem bohužel netrefil, protože jsem nedoměřoval, ale já myslel, že zemře rychleji. A dal jsem mu teda ještě ránu a bylo to v pohodě. 3 zničené vozidla má můj spojenec a 4 zničené vozidla mám teda potom já. 3000 poškození a 475 asistence. Ale tady přijde něco, co mi celkem solidně pokazilo hru za chvilku. Já osobně jsem čekal, že bude tady, ale když vím, že se teda nespotl, tak jsem si předměřil do tohohle keříku, kde jsem čekal, že teda bude někde tam. Já jsem si myslel, že bude až schovaný za tím kamenem, tak jsem to snažil dropnout. Bohužel, spadl jsem, přišel jsem o bratry ve zbrani a dokonce i o poškození, protože ta SU-122Ačko byla tady. Tím pádem, kdybych tam nahoře počkal trošku déle, tak bych měl potom ještě jak další damage, tak možná i kill, tak také měli bratry ve zbrani, takže tohle se moc nepodařilo. Takže tohle by byla další hra z M4A1 FL10, no a my se nyní půjdeme podívat na výsledkovou tabulku. Takže, byl to teda opět tankista hrdina, což je samozřejmě vždycky super. Nakonec tomu teda byla ještě medaile Velká ráže a Spojenec. Kdybych nebyl idiot, tak by tam byli teda potom ještě bratři ve zbraní, bohužel stane se to asi skoro každému někdy. A patří to do té hry, je to samozřejmě sranda, když se občas můžete vysekat. A mě to nějak nevadí, že jsem nepřišel o ty bratry, já už s tímto strojem ty bratry mám, takže já si myslím, že úplně v pohodě. Nakonec teda 480 asistence, 3034 poškození, ale pozor, 10 poškozených modulů, to je celkem sranda, a 4 zničené vozidla. Když se podíváme na týmové skóre, tak tentokrát to bylo skoro 1300 base expu, za mnou teda potom byla KV2, jenom ze 489 poškození, ale měl zase 1000 asistence. I tak ne úplně skvělý výkon, ale zase zničil 3 tanky, takže asi mu to nemůžu mít za zlé. A v nepřátelském týmu byl na prvním místě Churchill, pojďte se ten skok, o tom jsem mluvil. Churchill 3 má totiž zvýšený počet expu, base expu, které dostáváte za hru. Pojďte, kolik měl on poškození? Pravda, měl dost asistence, ale o co ne, 231 poškození a jeden zničený tank. Tady IKVčka měl třeba 1433 a dostal 231 expu a tady Churchill dostal 627. Takže většina hráčů, kteří mají na profilu ve služební záznamu přes 3000 expu, tak to právě mají se strojem Churchill 3, protože tento stroj dostává opravdu hodně, hodně expu. Nevím, o kolik procent jsou zvýšené ty expy, co má Churchill 3, ale vím, že ještě nějaký menší boost, než má Churchill, má objekt 274A, ten nový premiák, na který jste si mohli tehdy vyjet ten maraton.
No a v podrobné zprávě jsem teda vystřelil 36 nábojů, 27 zásahů a 24 průstřelů. Prodělal jsem 12 000 prémiovým účtem, ale zase vystřelil jsem všechny goldy, tak tam se to dalo asi celkem čekat. No a potom teda bitva trvala 4 minuty 53 sekund a já jsem zemřel po 4 minutách a 36 sekundách. Takže jo, to by bylo asi pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám tato recenze líbila. Pokud ano, tak budu rád, pokud zanecháte like, popřípadě nějaký krásný komentář. No a já se na vás budu těšit zase brzy příště. Takže mějte se krásně, buďte zdraví a ahoj.